Tak happy birthday, Mojsi. A zaspíváme si hodně štěstí, zdraví. Kdo to ví? Všichni? Já. Karča nám pomůže, že je velká Adelka. Já. A co? Co budeme Hodně zpívat? štěstí, zdraví, jo? Raz, dva, tři. Hodně štěstí, zdraví, Doněčka neslaví. hodně štěstí, Žádná, aha, zpíváte školky. Smůla. Hodně štěstí, zdraví. A kdo spoukne? Všichni. Krásný. Teď si zatleskáte. Hurá. Tak já už rozsvítím. A dáme vám tady ty prkačky pod stůl. Hele, a viděli jste, co jsme krásného dostali od Honzíka? Ta je co? Tak mu zatleskáme a poděkujeme, že jo? Řekni. Děkujeme. A tleskáme. Díky, Honzíku, díky. Přetáhlený, díky. Pozor! Tady padáš se židlem, počkej. My si ji odvezeme do vás. Šoupej. Tak si taky sedni. Tak já vám dám